A jestli bych dělal tu částku? 849 korun. No, tak já teď kolik nemůžu. Milá p***, je to formou dobírky, přijde vám to formou dobírky, dopředu neplatíte nic a je to pouze jednorazový příspěvek. Celoroční. A je to naposledy v rámci této kampaní. Pojďte se s námi tak jednou za život zapojit a udělat aspoň tím dětem. No, já jsem to spon dávala na ty děti, jo. Takže jako... Já vím, Teď je to na mě moc. My jsme důchodci, víte, takže jako... Já mám manžel bydl 80 a teď přišel o nohu, takže taky máme jako... A od nikoho nic nechci, víte, od nikoho nic neberem. Takže já jako... A jde vidět, že máte srdíčko na správném místě. A navíc je to úplně naposledy, kde vám slibuju v rámci této kampaní, od nás vám nikdo volat nebude. A budeme si nesmírně vážit vaše podpory. A věřte mi, že to je na ty nejdůležitější věci pro ty malé děti. Já to chápu, já tady to chápu, to je jasný. Paní... To, já už jsem přidávala teď slony, a že to bylo naposled, protože fakt jako... Taky už jo, bude to úplně naposledy, to vám slibuji, paní ***a. Vaše poštovní směnovací číslo je Jo, jo. Skvělé. Tak já vám to ještě rychle modrovaným humoru zhrnu. Zapojete se s námi do pomoci nadančního fondu formou podpory za 1849 korun. Balíček vám přidosí až 5 pracovních dnů na vaši adresu, přiveze ho kurýr společnost Darovací smlouva, která je pro vás jako tvrzenka o tom, že se nás podpoří, tedy uzavírá po telefonu. Ano, prosím. Jo, dobře, ne. Děkuji, souhlasíte darování změny částky formou dobírky a můžeme si spomenout, že si balíček převezmete. Je to pro nás velmi důležité. Ano? Víte, já to mám radši radši bez nějakých dárků, víte, když už na něco přispívám, tak jako nečekám žádný dárky, jako jo. Hlavně tím potěšíte aj naši handicapovanou kolegyni, která to balila pro vás. Milá paní, máme nové stránky, na které se můžete podívat. www.nenakrymovýhňadí.cz Já nic takovýho nemám, víte. Aha, dobře. Paní, máte ještě na mě nějaký dotaz? Ne, v pořádku. Dobře, děkuji vám velice a přeju vám příjemný den. Naschledanou. Taky příjemný den, taky. Naschledanou. Prosím. Dobrý den, tady jsme u telefonu. Volám za nadační fond Milanových nadějí. Slyšíme se dobře? Jo, slyším. Prosím vás, já vás na ruku vyruším na 2 minutky. Já volám za nadační fond, který pomáhá například handicapovaným dětem, které potřebují invalidní vozíček nebo auto po léčení přepravy a nemohou si jej dovolit. Jistě máte rádo, že někdo pomáhá handicapovaným v dnešní době, že ano, pane? Ano? No jako jo, že já bych to mám v podstatě, já už jsem důchodce a... Jo, pane. Jo, tak prosím vás, víte, já jsem se vás chtěl právě zeptat. My máme teď letos na před Vánoci poslední sbírku pro 2,5letou Elinku, která trpí od narození genetickou epilepsii a ještě nejtěžší formou dětské mozkové obrny. A Elinka potřebuje pravidelně dojistit na rehabilitace do zahraničí, které jí velmi pomáhají. Bohužel při autonehodě rodina Elinky přišla o vozidlo a my máme pro ní sbírku na pořízení nového. A taky se blíží Vánoce a nadační fond pomáhá dětem v dětských domovech. Můžu vás v zájmu dětí z dětských domů a hlavně té Elinky požádat o dar, pane, o jednorazový dar, máme to teď jenom jednou za rok pro Elinku. To byste tak hodný přispěl s námi Elince na to vozidlo a pro ty děti v dětských domech přispěl byste jim na krásnější Vánoce. Já vám to řeknu úplně jednoduše, já nebo mě si zaplatím elektřinu. Aha, pane, ale tak víte, všichni to máme těžké, že doba je taková, není nejlepší, všechno jde nahoru. Ale víte, ti handicapování a ti nemocní to mají ještě horší a ti jejich vlastně opatrovatelé, rodiče a všichni a ty děti taky v těch dětských domovech, že můžu vás poprosit, víte, já volám od rána a vždycky jsem ráda, že se jeden, dva lidi připojí na naši sbírku, protože je to teď tak těžké vlastně, všichni to máme, no, takové složité. Byl byste tak hodný, jo, můžu poprosit? Pomůžete s námi. Já mám minimální důchod, Pane, já mám taky minimální plat, ale jednou za rok, víte, jsem pomohla té Elince a těm dětem dětský domů přispět na ty hezčí Vánoce. Co říkáte? Pomůžete s námi jednou za rok?